Ahoj, tady Arvenka a vítám vás u čtvrtého let's play ze hry Outlast 2. Lidi, já už jsem zapomněla, kde jsme skončili a strašně nerada si to zase připomínám, ale co, jdem hrát, musíme tu hru nějak dohrát, já budu ráda, když to budu mít za sebou, vím, že mám za sebou asi 1% hry, ale nějak to dohrát musím. Takže, beru svoji odvahu, kterou nemám, tak nevím. Jo, to je ten, co mě zachránil, už si pamatuju. Máme kamaráda, to je přece dobrý, ne? Nic nevidíme, to rozmazený. Unborn? On se nenarodil? Co? Vraťte mi brýle, já nevidím. Tak je to vypadá, když někdo nevidí pořádně a nemá brýle. Aspoň mi chodit. Nic nevidím. Tak jemu nejdu blíž. Was my the Antichrist, and I had to slit her belly and kill the child. Oh, so sorry. Jdem někam? Já k němu nechci jít blíž. No dobrý, ať jde první, já k němu vůbec nejdu. Já těm lidem nevěřím. Já chodím to, nechodím rovně. Běž rovně. Běž, ale. Já vidím jen obrys. Běž. Já k tobě nejdu blíž. Já potřebuji brýle. Proč si je nenasadil? Já vím, že mu nějak minule spadly a... No, teď ho vidím ještě dvojitě, ještě do toho jsem opila. Co jsi sakra chlastal, když jsem tu nebyla? Ne. A ani nechodí rovně. Jo, on je úplně opitej. To je prostě... klasika. Nechodí rovně, chodí do stran, vidí všechno dvojitě. Teda já vždycky, když jsem se opila, tak jsem teda věci neviděla dvojitě. Spíš se všechno houpalo a takhle, ale... OK. Ale ty brýle by potřeboval asi. Já už zase vidím! Já už blíž nejdu. Řekni, co chceš. Doufám, že tady není ta čarodějnice, co mě minule mlátila do rozkrochu. Teď už jde sám, to už neovládám já. Já bych němu taky blízko nešla. Jane Doe. Sorry? Your daughter. She was 8 months pregnant. Blonde hair, cut like a boy's. Yeah. Já jsem ji viděla? Já si to nepamatuju. Ty jsi... seen her? It's why we came here. Oh, to je tadle. Mister, just tell me she's okay. Ne, je mrtvá. Co? Teď byla mrtvá, ne? Teď si to nepamatuju. Budeme si muset podívat na video v tom. Ne? Ne, počkej, já nemůžu použít kameru. Mám jí vůbec? Mám jí, tak proč se nechce koukat na dokumenty? No tak se nekoukej, já si tě nahraju. Já tě vidím. Můžu to mít nahraný, když mi něco uděláš. Zoom na oko. Mám zavřít? Close. Nerejpuj mě ze dobrý. Pojďe, to mě jenom asi bolí noha. Neměl nějakou divnou ruku? Furt tě natáčím. Tam mám jako jít? Mám tu kameru, jestli mi něco uděláš. Já chci baterky. Bater, ne? Žádný nevidím. A on by mě asi viděl, on by to neměl rád, kdybych mu... Já to furt natáčím! Tam je tma, fakt tam mám jít? A na mě ani nekouká, on mi lže. Nekouká mi do očí. On mě tady chytne? On mě tady chytne a přivolá ostatní. No už mě tady... Přivolá ostatní, oni mě chytnou. Heal. Nepotřebuju, ne? Mě nikdo nemlátil. Vem to ale. Joha, já už nemůžu vzít. Tady mám jako... V tomhle mám jako... Teď mě uviděj přes tu podlahu. Sleep. Tak jo, no. Tak jdem spát, teď mě můžou chytit, že jo. Čako, ještě tu zaspí. Fuj, teď tam budou pavouci! Kdo by tam mohl spát? Jak tam někdo... OK. Je tma, já se bojím, že mě zase něco vyděsí. Co je?
ve sklepě? Já taky. Jo, a hledala jsem tu češtinu a nenašla jsem ji, takže ještě žádná asi není. Už si pro mě dal... Dobře, ne pro mě, to je v pohodě. Není to zase nějak moc nahlas? Ty, kteří jsou víc jak já? Co to bylo? To je ona! Not questions even now other heretics at chapel. Jo. God will guide. A mě přišlo. Jo, taky mu určitě rejpe. You sin when you deny the prophet your daughter. Počkat, screen. You sin since to deny. Teď screen. Já budu mít screenu zase. His seed beget the enemy. God help me. Yeah, I can't explain. God, don't hear dead men. Screen. Be still. Ne, teď by byl lepší. Teď je lepší. Takový screen. Take your penance. Chudák, jak on kvůli mě umřel. To mě mrzí. Já ti vidím pod sukni! Kecám, neviděl jsem. Jsem jí chtěla naštvat. To je neží, chci naštvat, aby po mně šla. To řekl kdo? S tou dcerou. To jsem řekla jemu, jakože on je po smrti, tak... Tak třeba potká svoji dceru? Po smrti? A teď mám mít jako nahoru, jo? Když tam je ta čarodejnice. No tak to teda... Já už nechci nic mít, já už nechci nic... Já se jí bojím, ona je zlá. A nedá si ji utéct. Kde jsou schody? Tady jsou schody. To nejsou schody. Jak se dostanu nahoru? No jo, počkej. To nejsou schody. Běž ale nahoru. No vidíš, že to jde. You didn't give me up to her. Not even though she... Thank you. Ale aspoň nepřišel vodoskrok. Jeho mlátila někam jinam. Vidíte, tak mě neprásknul, byl to dobrý kamarád. Doufám, že se na to nekouká Roderix. Nebo PC, nebo někdo ze streamu. Vím přesně, co by řekli. Tak, a ven se mi ale jít nechce, jako. Ona tady bude někde chodit, že jo? Počkejte, já vyjdu tady. Já vyjdu tady odtud. Bude tam saving. A hned na to mě někdo bude honit. Pro nás to bylo tak něco být, určitě. Já to nedávám, já tam nejdu. Jo, počkat, ještě jsme neudělali důležitou věc, musíme si to nahrát. Já jsem ji nenatáčela, když ho zabíjela! Já jsem ji nenatočila! Co jsem tu za toho člověka, co má dělat záznamy? Je to novinář, nebo co to vlastně je? Všechno vidím. Dobře, já to dám mít spotichu. Já se bojím. Když to bude víc spotichu, tak budu mít... Tak budu mít víc odvahy. Protože nic neuslyším a ona mě rovnou zabije. Že jo? Tak je to funguje určitě. Proč to vypadá kříž? Ona tady prostě bude chodit. To je blbá hudba! To je tak blbá hudba! Hajt? Do sudu? To je kamen.
Když tady se schováme do sudu, to vůbec nikdo nepozná, že z toho přetýká voda, že jo? A co tady? Když to nikam nevede, proč tam mám jako jít? Teda mám se mít? Já vlastně můžu do vody, to jsem zapomněla. Tak jdem tudy třeba. Prostě jedině nevím, kudy mám jít. Jo, myslím, že jdu dokonce i dobře. Já mám husí kůži. Já mám husí kůži z toho. Přestaň hnusná hudba, já tě vypnu. Sakra, ono to vlastně nejde. Vypnout jenom hudbu, že? Netop se, prosím. To taky vypadá jak nějaká ženská. A tam je někdo chodí. Ježiši, to zase... Ne, to je jenom lampa. To se hejbe lampa tam. To ne, že by tam někdo chodil. Co to tam dělá? No jo, ale jak tam mám projít, když tam je... Je ona má nějakou knížku, ne, zaklíná něco. Běž pryč, já chci tam na druhou stranu a ty mě uvidíš, když tam půjdu. Co kdybych to vzala tudyma? Nekoukej na mě. Dobrý, ona se otočila. Vidíte? Já říkám, že ve mě poslouchají. A vy mi to nikdy nevěříte. Vždycky, když řeknu, že mě poslouchají, tak se mi smějete. Ale oni mě vážně poslouchají, když řeknu nekoukej, tak nekouká. A proč nemůžu jít sem? Já tam nechci do toho baráku. Ježíš, tady bude nějaký jumpscare zase, že jo? Oni tu upalujou, natočit! Doufám, že nevyjde z toho baráku, nejsem nějak... Chráněna! Rychlejc! Rychlejc! Dobrý, mám to zaznamenaný. Lidi má špatný nápad, já se tam chci podívat. Proč mám taky debilní nápady? Pš. Teď se tady dívám. No tak, takhle nic nevidím. Ta ženská tady není, tam šla. Ježiši, a tady jsou oběšený. Ale je tu baterka. To má za tu odvahu, že jsem sem šla. To není baterka. To je zase bobová, z kterých mám 50. Máme tu dopis! Chapter 5. Jestli to fakt pak... Ne, to jsem zase nechtěla. Si to pak fakt přečtu jednou. A baterku ne, jo. Ty mi teda přijdou důležitější. Tak já jdu do pole. To musím obejít, to je nějaký plot. I když ho sotva vidím. A vy ještě určitě neuvidíte vůbec nic. Ale je tam plot, fakt tam je. To je flaška nebo baterka? To je flaška. Dobře, jdu sem. Tady do toho taky nemůžu, protože tam je plot všude. A to se za mnou zavře a někdo mě tady bude honit. Proběhnem to lidi. Co to je? Tam nikoho nevidím, neříkejte mi, že to je zase nějaký praštěný duch. Jak v jedničce. Že ne? Vždyť je skoro vedle mě. Někdo tam za mnou byl a já blbě si natáčím tohle to. Rychlejc, než ona odejde. Mám to zaznamenaný. Co mám dělat?
Díra v plotě, díra v plotě. Díra v plotě. Mrtvý tělo. On jde sem. Proč jich je tady tolik? Já jdu blíž sem, oni sem nepůjdu určitě. Já se budu to? Po zemi takhle lejst. To je bezpečnější a oni určitě nepůjdu až sem do rohu, že ne? Všude sama hnusná kukuřice, jo. A co jsem nějak kukuřici ráda. Pš. Dělej, že jsi myš. Kam mám jít? Nekoukej sem. Nic nevidím. O, vidím. Já chci sem. Ne. Ježíš, ta kamera je úplně šílená občas. Tady to je občas lepší. Můžu nějak dovnitř, já se tam chci schovat a už nevylejst. Já se budu plazit celou dobu, mě to nevadí. Jestli mě někdo uvidí ze zadu, tak zdrhám. Mně přijde, že jich je tam strašně moc. Teď to tady končí, kam mám jako jít? Tady je moc světla, oni mě uvidějí. Nevadí, když se budu plazit. No to si děláte srandu ze mě. No a teď nic nevidím, vůbec nic. Než předtím jsem taky nic neviděla, teď nevidím nic ani s tímhle. Ale tamto jsem prolezla, nikdo si mě vůbec nevšiml. Tak teď už si mě všimlej. Whee! Skač, skač, skač. Jo, on po mně nejde. Máš sakra, nebo po mně půjdou. Mlč, nebo po mně půjdou. Já se nechci kamarádit. Nebyly tam baterky? Ne, asi ne. Nikoho nevidím tady. Oh, dopis. Máme fotku. Jak tu fotku vypnu? Papírek, tak, dobrý. Tam mi zase chodí. A já bych... Už tam nechci. Jo, on to je oběšenec jenom, už tam zase chci. Kam mám jít? Tudy asi ne. Nebo jo? Můžu to otevřít? To je hide. Otevři to okno. Otevři to okno, to můžeš. Tak ho neotvírej, no. Way through the barn. No tak ale... Heberbec. Tak to máš otevřít, když tam tudy chceš jít. Tam někdo je vevnitř. Dobře, jdeme se zase skrčit. Takhle nás nikdo neuvidí. Ještě mě nikdo také nenašel, když jsem to byla takhle blbě. No teď jako co mám dělat? Tam je taky něco je. Ne, to je plechovka, jo. Já už natáčím nějak dlouho. Možná když půjdu sem, teď mě neuvidí.
Ty zvuky, ty jo, mě to děsí, ty zvuky víc než cokoliv jinýho tady. Nechoď po mně. Jsem slyšela dveře teďka dokonce. Já slyším zvuku. Tady už mě neuvidí, ne? Či už můžu stát, já nic nevidím. Pojde to tady někam? Já nevím, kam mám jít. To se lekla, že tam něco je. Vždyť budeš dělat, to bude moc nahlas! Potichu! To stačí. Zavři to za... Jak kdyby to nestačilo. Ok, lidi. Je to pauznutý. Proč to vypadá tak blbě? Zastavený. Lidi. Konec epizody. Já jdu natáčet ještě dál, takže budete mít zase víc dílu a pro teďka to ukončuju. Protože už je to více jak 20 minut a je čas začít novou epizodu, takže jo, to je pro dnešek všechno. Pokud chcete vědět, jak tohle dopadne, tak koukejte i zítra, nejspíš zítra, já bych to měla začít střídat s tím Spirem. A jo, doufám, že jste napnutý jak já mám taky dojem, že hodně brzo umřu. Takže kdo mě chce vidět umřít, tak taky se můžete těšit na příště a na příští díl. A mějte se u příštího dílu teda. Ahoj.